Takže ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešním videu jsem tu se Sovčou. Ahoj. A dnešní video vlastně budou aktulky, jelikož jsme včera ani jedné nenatáčeli. No a kdyby se vám zdálo, že prostě já mluvím s plným nosem a Sovča bude občas kašlat. Občas. Tak je to tím, že jsme obě dvě vlastně teďka nachlazený, takže jsme doma. Takže já myslím, že můžeme jít na to. Něco se mi vyvěděl, Takže dnešními aktulkami nejsou pouze tady koně a Peti, ale i jedna speciální funkce, kterou vám za chvilku ukážeme. Takže, jak můžete vidět, vrátila se nám Ujla... Jo, jasně, Ujla. Ayla a Umbra. A jejich mazlíčci, takže... Super. Odsaďte v nové funkci. Jde o to, že když zmáčknete Ečko, tak otevřete... Cokoliv, co máte prostě u sebe. Funguje to teda i u koní, ale moment, jo, tady můžete vidět i u těch mazlíčků. No a k těm koním teda, oni stojí prostě furt stejně a byli tu v roce 2019, mám pocit. Teď to nevím jistě, ale mám takový pocit. Ale teda jsou od levelu 1, což je pochopitelné, když jsou v Morlandu, nebo u Morlandu. To mi se třeba strašně líbí, ale já na ně nemám a už jako takový nekupuju a teď si chci šetřit na toho dračího koně, co má být. No právě. Má být totiž frýsak, co se bude měnit na draka, v podstatě. Jo, když tak já vám sem dám fotku, kterou mi včera posílala Sovča, že vlastně ty koně tady budou. Že jako budou vypadat. Já se to tam dám taky, ale tak... Známe. Jsem totálně líná. No. Každopádně, ty funkce, teda jak jsme říkali, funguje prostě úplně ke všemu, i ke questům. A potom je tu ještě jedna novinka. To je taková menší. Ale vlastně, když to nebudu mačkat, tak si takhle třeba, já nevím, rozjedu kusem. A vlastně teď to nebudu vůbec mačkat. Tak prostě už by se tam neměl ukazovat takový ten červený kůň, jakože zpomalujete. Takže, Fakt? Jo. Takže tady, dobře, tak teďka, jakože nemůžu vám to nějak dokázat, že to nemačkám, ale musíte mi prostě věřit. Takže, je to jenom na vás, ale teďka fakt jako nic nemačkám. Takže, tady můžu dělat cokoliv. Ale prostě teď vůbec... Teď přistávám, že nic nemačkám. Ale prostě jako jenom vůbec... Teďka, jenom tam, ten touchpad, abych mohla jakože obtočit tou kamerou. Ale jako prostě vůbec tam už nic nepípe. Nebo... No to ne, je super! Cinka. Nevím, jak to mám říct. Ale jakože zdá se mi to celkem dobrý do drezury, ale zase to bude takový nezvyk, že prostě když budeme chtít jako zrychlit, takže to budeme furt mačkat jako za sebou, jak předtím. Takže, tak asi. Co si myslíš o dnešních aktulkách? No jako jsou dobrý, ale tak... Jakož takhle, já jak jsem už říkala, jako ne v tomto videu, ale jindy klubu, tak jsem říkala, že vlastně je super, že je jako vrátili, ale že když už, tak by mohli radši udělat nějaký nový questy místo nich, nebo prostě chápeme všichni. Jo no. Že by prostě no, mohli udělat něco jiného, než vrátit prostě koně, co už tu byli. Jakože chápu, že byl limitovaní, ale když už, tak bych asi chtěla, aby vrátili takovou tu sakuru a tu břízu normální. Takže, ty jsem jako... Tam jsi mi odjela, kámo. Já jsem v Morlandu. Děláš si ze mě srandu? Ne. No, takže si myslím, že to bude takový jako celkem nezvyk. Že prostě fotbal mačkat to Včko, aby jsme prostě nespomalovali. Ale myslím si, že později
později jako už to bude v pohodě. Takže pro dnešní video by to bylo asi vše a zatím český.